Zdravím všechny pařny, tady je Michal nebo Dust. A vítejte u dalšího dílu na série gameplayů na hru The Binding of Isaac Rebirth a dneska si dáme Edena, protože za něj potřebujeme zabít jehně a vememe to tak nějak pokud možno úplně do pohody. Tak co máme za itemy? Double shot a mám speed a pushpin, tak to nic tak hrozný, ale koukám, že nemáme žádný životy, ne, je to Curse of the Unknown, ok. Takže nevím, jaký mám životy, jestli vůbec nějaký mám. V prvním patře je hned Beggar, tak to nechceme. Z posledních 30 hodin jsem strávil asi 20, včetně spánku, na jedné seminární práci, která je naprosto příšerná. Takže omluvte, pokud mě nebudou napadat slova, nebo budu tak nějak obecně částečně mimo. Ale prostě jsem poměrně slušně unavený. Takže pushpin nám občas dá spectral a piercing střelu, což se může hodit, poznáte aspoň podle toho, že vypadají jako ty šipičky. Takže když budeme bojovat proti více nepřátelům, tak je to fajn. Ten tam mám spad, samozřejmě není nic extra, ale budou se nás nepřátelé aspoň bát, když nic jiného, koukám, že jim to rozhodně nezabrání, ale v tom, aby po nás stříleli. Takže na to si budu muset dávat majzla. Tak, opatrně. Ztratili jsme už jeden život. Zas na druhou stranu, tohle je pravděpodobně jeden z nejhorších bossů, který můžete na prvním bossovi dostat. Naprosto nesnáším. Zas na druhou stranu dostaneme z něj lítací item, což rozhodně není fajn. Zas na třetí stranu můžu mít klidně teďka jenom půlku života, protože s Edenem nikdy nevíte, jestli začínáte s třema, se dvěma, s jedním srdíčkem a s nějakým modrým. Prostě klidně můžu začínat jenom s jedním a teďka bejt na pokraji smrti. Nicméně, necháme si ponyho, protože to mi přijde jako daleko lepší, než mám zpět. A doplním si srdíčko, radši, a půjdu do dalšího patra. Tady mě už nic nečeká. Jo, leda, že bych si chtěl vzít toho Bumfrienda, ale já mám peníze rád a nechci, aby mi je bral. I když poslední dobou se hodně stává, že se ve výsledku Fajzokovi dostaneme do takové části, že tady budeme bojovat s Hontem určitě. Tak vidíte, mám jenom dvě modrý srdíčka. Což je poměrně zlý. Jako ne, že ne, jsme na tom hůř než Blue Baby. Což jako samozřejmě ne z toho pohledu, že můžeme někde získat v budoucnosti nějaký další červený srdce. Což pravděpodobně teďka za této situace aspoň máme dobrý základ na to, že na tomto patře dostaneme Devil, když nedostaneme damage do černých srdcí. Což se pravděpodobně nestane, že jo, protože černý srdce nemáme. Ale problém je v tom, že když toho ďábla dostaneme, tak tam budou jenom modrý srdce, nebo tam samozřejmě může být Krampus, nebo tam můžou být samý nějaký červený truhly, ale z největší pravděpodobností tam bude deal a ten bude jenom za modrý srdce a ten bude minimálně za 3 modrý srdce a to já samozřejmě nemám, takže budu doufat, že dostanu někde život a damage, což je taky fajn. To se mi líbí, se nás to trošku zpomalilo, zase na druhou stranu koník nás zrychluje. To bylo docela slalom. To ne, že ne. Jako zabijem. Taky bych potřeboval nějaký tears upgrade, protože takhle pomalu je naprosto příšerný. Nemůžu si moc stěžovat. Samozřejmě, máme double shot, máme, takže jako to je super. Ale tak, vyčistíme ještě ten poslední pokoj. Poslední bojovací pokoj, samozřejmě. A já můžu lítat. Tak bych mohl udělat, že bych ho mohl načaržovat, že jo? Ale to si když tak nechám na bossem, že to může být užitečný. Samozřejmě bych ocenil bombu, tady na ten modrý kus skály, kterou bych jako mohl dostat v obchodě, kdybych se tam odhodlal vstoupit. Ale ještě nevím, jestli se teda
odhodlám. Tak to nedalo zas tak špatný damage. Já se vždycky u téhle věci bojím, že to odnesu a že dostanu damage. Ale nakonec, teda ne, nakonec dneska, nebo teďka se to ještě nestalo. Super, další damage up a HP upgrade, to znamená, že teďka u ďábla si budeme moc něco koupit, kdybychom chtěli. Ale, Book of Belial by byla fajn. Už jenom bych si jako chtěl vzít nějaký ten deal, abych si zapečetil to, že v příštích patrech dostanu taky deal s ďáblem, ale Angel Room taky nemusí být špatný. Necháme to takhle. Udělám trošku risk, takhle se to určitě neříká. Zariskuju trošku. A nezariskuju teda tady, ale zariskuju v jiném pokoji. Zariskuju tamhle v tom pokoji. A vemu si tady sedníčko. A zkusím si tady koupit bombu, která tady samozřejmě není, sakra. No tady jsou takový celkem neúplně špatný itemy. No vememe si tady to, třeba to bude amnéža. Tak jo, já jsem si říkal, že by to třeba mohla být bombs RT. A potom by všichni byli jako, wow, ty jsi to vymyslel, ty jsi to ale vymyslel. Ty jsi to fakt vymyslel. Ale bohužel to byla amnéža, takže jsem akorát ztratil 5 centů do pytle. No, nedá se nic dělat. Nemůže být všechno vítězství. Hop, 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 což podle mě není pravda. Čistě technicky všechno vítězství být může. Akorát většinou není. Tady to není špatná věc. To nám bude vytvářet pavoučky, které budou dávat dvojnásobek damage toho, co dáváme my. A ty budou samozřejmě útočit na nepřátelé. Platíme jenom za cestu ven, takže proč ne? Hop, a dobrý. Tak to mi za to nestálo, ale nedá se nic dělat. Samozřejmě ten deal s ďáblem, jo, že bychom ho nedostali už, to rozhodně jistý není. Můžeme ho pořád dostat, ha? Konečně jsem dostal tu bombu. Ale máme tentokrát i šanci, jelikož jsme odmítli ten předešlej, že uvidíme i Angel Room. Pavouček, děkuju. A musím říct, že lítat takhle brzy není vůbec špatný. Proto se taky moc nevyplácí, nebo než by se moc nevyplácel. Já poslední dobou to nedělám, protože mi přijde, že v Rebirthu je daleko víc těžkých pokojů. Proto lítání je fajn. Ale původním Isaacovi se dřív moc nevyplácelo kupovat si nějaký drahý lítající itemy za spousta srdíček od ďábla, protože jste jich ve hře měli tolik. A tady v tom pokoji, to, že lítám, mě absolutně maximálně zachraňuje. Jinak bych dostal takový damage, až by to bylo hnusný. Protože tenhle pokoj naprosto nesnáším. A nejsem jediný. Každý ho nesnáší. A já se jim rozhodně nemůžu divit. Protože ten pokoj je velice nesnášenlivý, to není to správné slovo, ale víte, co myslím, samozřejmě, ne? Tak ještě někdo? Ne. Takže já si vemu tohle a opatrně tady proběhnu, půjdu rovnou na bose, protože proč ne, dáme mu nějakou damage z tohohle. Teď se budu muset samozřejmě vyhybat těm plamínkům, což tomuto jsem se měl vyhnout. Ale vyhejbání se plamínkům není moje silná stránka. Takže mě budete muset omluvit, že jsem tam nestihnul rychle zareagovat. A taky mám na to moc velký spánkový deficit. Tak, dobrý. Wow, to vyšlo celkem fajn. Nedostaneme žádný deal, ale dostali jsme speed up a hned zápětí speed down. V tom rozhodně musí být nějaká ironie. Jinak nevím. Protože dostat speed up a hned speed down, to se mi ještě pravděpodobně nestalo. Z toho samého itemu se mi to nestalo určitě nikdy. Tak já hledám ty slzy z pušpinu, bohužel žádná nepřišla. A pravděpodobně se zkusím podívat na nějaký secret room, jestli tady bude. Mohl by být tady vlevo od nás. Uvidíme, jestli tomu tak je. A je tomu tak. Živá bomba. Víte co, já udělám tady to.
Au, dostal jsem z toho absolutně nic. Tady to je pěkný. To je dokonce moc, moc pěkný. Srdíčko zdarma. No, fuck, ještě k tomu modrý je vždycky nádherný. A já jsem tak pomalej dneska neuvěřitelně, ale já to úplně i na sobě cítím, jak jsem pomalej. To si nemyslete. Je tamhle to Curse Room, ale já už jsem tam byl. A tam byla bomba a pavouci, teď si na to vzpomínám. No jo, tak mi nezbývá nic jiného, než jít do dalšího patra. A doufat, že někde najdu klíč, protože teďka žádný u sebe nemám. Tohle rozhodně nevypadá zatím jako run, který by porazil jehně. A to jsme na čtvrtém patře. A už by se to tady pomalu mohlo začít zvedat. V tom smyslu, jako že bych měl dostat nějaký item, který nám rozhodne hru. Buď to v kladným slova smyslu, nebo v záporným slova smyslu. Víte co, když tady budu mít přežitost, tak Counterfeit Penny použiju. Ale jinak klidně budu... já jsem tak špatný dneska. Klidně dál budu používat ten pushpin, protože v těch situacích, kdy je dobrý, všem moudro, který byste si měli odníst i do života. Tak zabijeme vás, pořád nevím, jak se jmenujete, přičemž to jsou jedny z nepřátel, který mi vždycky tak nějak utkví v paměti, protože jsou prostě divný a jak se rozbijí na ty jedné části a nakonec se rozbijou úplně, je hrozně takový, jak to říct, působí to zadosti učiněně. Zadosti učiněně? A víme tomu, že to slovo existuje. Nejste tady přece žádný klíč, žádný učitelé, aby jste mi říkali, jaký slova existují a jaký slova neexistují. Další klíč, to je moc pěkný. Teď ještě jenom najít ten kýženej secret room, teda secret room. No zatím to pro nás je tajný pokoj. Ale myslím tím samozřejmě treasure room. Hop a hop, paráda. Vezmeme si naši zaslouženou bombu. A půjdeme dolů, protože nikam jinam jít nemůžeme. Možná zčeknu, jestli tamhle není... Oh. Fuck. Secret room. Takže jsme ztratili naši šanci na to. Já jsem si měl vzít tu counterfeit penny, co? Ne, stane se. Tak, tohle je daleko lepší vchod, než co byl tam ten z druhé strany. No, když vám to prostě hodí přímo do pohybu na začátku tohohle pokoje, tak s tím těžko něco uděláte, zvlášť když to prostě nečekáte. Dobrá, já se podívám do obchodu, který ještě není nikde tady u nás blízko, takže si na něj budu muset počkat. Vy dva jste kucí namydlený, tak taky je samozřejmě lítání dobrý, protože je tady víc, a když to jsem možná říkal, prostě víc divných pokojů, ve kterých se vám to hodí. Tak, a vy máte taky smůlu, teďka nebudete mít co dělat. Koukám, že pavouci začínají zabíjet nepřátelé na jednu ránu, což je dobrý, aspoň teda tady ty malí nepřátelé. Nečekal bych, že to zabije bose na jednu ránu, to rozhodně ne. Já hodím bombu sem, zkusím vybouknout ty tři. A nic z nich nezískat, to byl samozřejmě můj plán úplně od začátku. OK. Začíná lehce přituhovat. Tak víč, děkuju. Tak to je ten item. To je ten item. Proptosis. Dobrá. Já si radši půjdu doběhnout tady pro to půl srdíčko. Podíváme se do boss challenge roomu, protože tam taky samozřejmě, když to moc často nebývá v poslední době, tak tam item být může. A nebo tam budou takhle tři věci. Samozřejmě tohle způsobuje to, že musíte být blízko u nepřítele. Ale zase můžete hned ztratit celý to modrý srdíčko takhle pěkně, když vás zasáhne jedna z těch velkých střel, což je samozřejmě úplně parádní. A já jsem za to moc rád. Nevím, jestli range nějak ovlivňuje. Ovlivňuje Proptosis. Ale wow, ty se tady objevil přímo u nás. Tady bude opět problém v tom, že on když začne něco dělat, tak já nevím, jestli to jsou plamínci. Plamínky, nebo jestli to je... Co to je? To znamená, že budu muset vždycky utíct. Já dneska uhybám, to by bylo zajímavý.
Ne, to rozhodně nechceme. Já dneska uhybám prostě úplně do všeho. Jako kdyby to bylo mojím životním posláním dostat co nejvíc damage. Kdyby tady byl achievement na získání co nejvíc damage, tak já ho rozhodně vyhraju. Tak, dobrý, to byl teda těžký pokoj. Teďka, co tady máme? Bible. Nám dovolí lítat a zbavit se mámy a máminýho srdce na jednu ránu. Baterka nám dovolí... Víte co, já si nevím ještě žádný z nich, protože žádný z těch dvou itemů není rozhodující na dalšího bose. Jo. To znamená, že počkáme a třeba dostanu nějaký spacebar item někde, který se mi bude náramně hodit. Tak. Když řeknu slovo náramně, tak mi to připomene tu písničku. Ha. Já mám kocápku náram. No. Jej. Blood clot. Item z jedné části. Nebo prostě na polovinu hitu. Dobrá, nedostali jsme Devil Room, což bylo pochopitelný, ani Angel Room, což bylo taky pochopitelný, ale víte co? Já si prostě vemu tu baterku, protože... Ach, jenom jeden nám to dovolilo věnovat, OK. Protože baterka... Ne, tady je modrá skála. Já jsem si předtím vůbec nevšiml. Oh, fuck. Protože baterka... Teďka pozor, já si nechci nic koupit. Kromě té pilulky, tu chci, že ta bude Tears Up. Paralysis. Já dneska jsem úplně plnej dobrých rozhodnutí, no. Jdeme dál. Já si tady hodím loka malýho. A budeme pokračovat. Takže naše itemy nejsou vůbec špatný, což samozřejmě nemění nic na tom, že v tomhle ranu mám docela špatnej, jak to říct, špatný precedent na dostávání spousta damage. To znamená, že i když máme spousta damage, tak to, že dostáváme spousta damage, to tak nějak částečně anuluje. A navíc musíme být blízko nepřátel a můj reakční čas za této situace není dostatečně dobrý na to, abych se jim vždycky vyhnul. Ale možná je to tím. Možná je to tím, že prostě musíme stát moc blízko u těch nepřátel kvůli Proptosis, takže nemám nikdy dostatek času na to rychle zareagovat. Dobrá, tak hlavně otrefit co nejblíž vždycky. A když otrefí ty průběžné střely, nebo ty spektrostřely, nebo piercing střely respektive, protože spektrostřela je relevantní jenom když se bavíme o skále, piercing střela je relevantní, když se bavíme o nepřátelích. Když je trefí takhle všechny naraz, tak je to fajn. Stigmata je super. HP upgrade a damage upgrade. S 15 bombama tady zčeknu dvě, uvidíme, jestli nám nepoštěstí dostat černý srdíčka, což se stalo. Death karta je dobrá. Moon karta. Víte co, já ji použiju, proč ne? Získám z toho nějaký bomby navíc. A taky se můžu zdarma podívat sem, kde opět nic není, ale já ty bomby hnedka použiju tady na ty chlapce. Ne, já jsem zase udělal úplně to samý. Ježíš, já jsem blbej. Tak to udělej ještě jednou. Třeba se nám to vyplatí. Moc se nám to nevyplatilo. Bohužel. Přijdeme o část černého srdce. Kdybychom nechtěli vyplatit další bombu, ale já chci další bombu vydat. Tady na tom pokoji jsem vyplatil asi 5 bomb. Na pokoji, kde není ani jeden nepřítel. I když na pokoji, kde nejsou nepřátelé, většinou vyplatíte nejvíc bomb. Takže to není zas tak divný. Two of Diamonds nám zdvojnásobí peníze. Takže kdybychom chtěli, což asi chceme, tak se do tohohle obchodu na tomhle patře podíváme taky. Skála. Takže děkuju. To znamená, že teďka díky bohu dostaneme ten Devil Room. Což je super. Nebo Angel Room po případě. Když tam bude něco dobrýho, tak mi to rozhodně nevadí. Wow, tak to bylo teda špatně využitý.
Modrý srdíčko. Velice špatně využitý modrý srdíčko. Tak, tady by to nemělo být zas tak hrozný, i když vyhejbat se těmhle není úplně nejjednodušší, když na vás všichni najednou naběhnou. Ale my jsme to zvládli, takže dobře pro nás. Všimáte si vždycky, jak když něco uděláme dobře, nebo když něco udělám já dobře, tak je to vždycky jako, že my jsme to udělali dobře. Teda, naopak. Ne, tak to nedává smysl. Sakra, moje teorie je chybná. Malej gliš. Není špatná věc, ani trochu. Je to familiar, který bude zpomalovat vaše nepřátele celkem výrazně. Tím pádem, když je trefí a když se teda aplikuje ten efekt na ně. A tím pádem bude zpomalovat i jejich střely a když skáčou, tak na vás nebudou moc pořádně skočit, protože v podstatě vyskočí na místě. Takže to je všechno super. A já se podívám sem a zjistím, že je tady Krampus, což je dobrý. Vidíte, jak ho malý Gish zpomalil. A já bych neměl dostávat damage na Krampusovi. Krampusová hlava místo lítání. Já myslím, že musím, protože to je tak dobrý a užitečný item, že těžko odmítnout. Vybouchne to obě nebo ani jednu? Vybouchlo to obě. Aha. A dostali jsme z toho Judgmenta. Ale to je tenhle Judgment. Což nám nevadí. Což nám nevadí ani trochu ve skutečnosti. Aha. Pojď, hned se vyplať. Pilulka, full health. Speed up, yes. Děkuju. A to mi pomůže. Pilulka, omníža, to mi rozhodně nepomůže. Tak, a nic, dobrá. Tak teď je to lehce riskantní, protože nemůžeme lítat. Na což jsem byl poměrně zvyklej. Už se to málem viděli i tady v tom pokoji. A dobrá, takže já v dalším pokoji použiju Krampusovu hlavu. Protože můžu, děkuju. Vidíte, jak je to silná ta věc. To je až neuvěřitelný. Modrá skála, já jsem ji na první pole neviděl, protože byla zakrytá plamínkem. Ale teďka už všechno. My máme vlastně tu baterku, takže to budeme moct používat každý druhý pokoj. No to je úplně nádherný. Já jsem věděl, že ta investice do baterky se nám vyplatí. A jsem rád, že vidím, že to tak opravdu je. A neznáme, poznáme Pretty Fly, taky dobrá věc, další modrá skála. Pojď, Small Rock. Jako tohle rozhodně není špatný, nemůžu si stěžovat. Tak jo, jsme na tom hned o něco trošku líp, tady ten pokoj nesnáším, protože je tak strašně jednoduchý blbě zareagovat a dostat damage, že se mi tam prostě nelíbí. Víme, co je bílá pilulka? Nicméně, použijeme Two of Diamonds, i když tady asi tady na tom patře nechci nic kupovat, sakra. Má jako nic nepo... ještě, že jsem to použil až teďka. Dobrá. Tak já si asi koupím... Tady to a ty bomby nepotřebujem. A zbytek peněz si necháme na další patro. Já myslím, že to je celkem chytrý, ne? V dalším patře, i když tam bude greed, tak to není úplně nic hroznýho. A můžeme věnovat ještě něco ďábelskému žebrákovi, což je taky vždycky fajn. Jo, to je Wheel of Fortune, ale to stejně nechceme. Já chci tu death kartu, která je úplně na opačné straně. Takže já budu se znova procházet tím pokojem. Už to mám nacvičený. Ale jak jsem to řekl, tak určitě hnedka dostanu damage zase. Až to budu zkoušet znova tam projít. Víte co? S tolika bombama zkusíme udělat ještě tohle z toho. A třeba se nám to vyplatí. Tak jo. To bylo dobrý. To bylo hodně dobrý. Víte co? S tolika bombama. Zatím k nám ty lebky byly hodný. Takže... Ale tak musí tam být nějaká daň za to samozřejmě. Fuck!
tohle měla být ta daň za to. Já jsem věděl, že se to stane. To je na tom to nejhorší. Já jsem prostě věděl, že se to stane. Prošel jsem tam tolikrát, že bylo nemožný, že jednou tam prostě srdíčko ztratím. Ale aspoň to nebylo úplně tak velká ztráta. Abundance. Mám zdvojnásobí věci, které se válej na zemi, jo. Což... Aha. Přímo nepotřebujem. Tyjo, já to nechci. Nám to určitě hrozně sníží damage, že jo. Ale já nemůžu odolat. Já nemůžu odolat. Wow, dokonce nám to zvýšilo damage. Tyjo. Tak to se moc často nestává. Jiraruna, a jsme taky něco rychlejší, možná. A Jiraruna vám zdvojnásobí věci, které se válej na pokoji. Tak já to použiju tady. Vysvobodím tady tu věc. A zahraju si to o modrý srdíčka. A nebo, to je nádhera. To je nádhera, co je tady to? Haglass, Destruction, to zničí všechny skály v pokoji. Což možná využiju, paráda. Tyjo, tak to byla velice dobrá Jiraruna teda. Velice dobrá Jiraruna. Velice dobrá. Wow, a taky hodně dobrý Fortune Teller Machine. To se mi líbí. Taky nám dal Cancer, což poměrně slušně zvýší naší damage. Tak, víte co, já jsem blbej. Já jsem měl použít, ale takhle jsem z toho získal aspoň nějaký peníze. Protože co jsem mohl udělat, samozřejmě, je, že jsem mohl použít tu runu té destrukce na to, aby zničila ten Fortune Teller Machine sama, protože tam se u něj byla přesně ta skála, ve kterém byla bomba. Ale zase na druhou stranu, bych díky tomu nedostal tolik peněz, protože jsem ještě neměl tu Lucky Rock. Takže těžko říct, co se mi vyplatilo. Curse of Darkness, 9. Tak já vám tady trošku zvětším gamu, abyste na to lépe viděli. Tak je to lehce vybledlý, ale... Dostal jsem damage? Nebo jsem nedostal damage? Já myslím, že jsem nedostal damage. Nějakým zázrakem. Možná to bylo pomocí naší Pretty Fly. Mimochodem... Wow! Jo, tohle byl ten pavouk, já jsem si říkal, co se sakra stalo? Jak to vždycky osvítí, to je fakt dobrý. Klíč je fajn. A samozřejmě... máme taky nějaký daleko... Ne, to se mi jenom zdá, že máme daleko větší range, ale máme teda daleko větší štěstí na... Na... To mi přijde. Na... To byl únik. Velký vlakový únik. Máme daleko větší štěstí nějak na modrý srdíčka, mi přijde. Nevím, čím jsem si to zasloužil, ale je to tak. Já tady jsem pravděpodobně mohl použít taky Krampusovou hlavu, co? Ale asi tady bude ještě těžší pokoj, ve kterém bude lepší to využít. Takže tohle hovínko nám dalo plný životy, což se dalo využít určitě v lepší situaci, ale já jsem tu věc uvnitř chtěl zabít co nejrychlejc. Takže proto jsem tak nějak obětoval svůj prospěch. Ne. Já jsem na to šlápnul. Já jsem na to nechtěl šlápnout, věřte mi. Ale prostě se to tak stalo, že jsem na to šlápnul. Hop. Jako range up by se nám opravdu hodil. To jo. A tady ta věc nám sníží damage, což by nemělo za nás zas takový efekt a zvýší nám strašně fire rate a taky nás zrychlí, což si vemu. Takže když se na to podíváme, tak náš damage to moc neovlivnilo. Takže teďka, když budeme stát přímo před nějakým nepřítelem a tohle použijem, tak si myslím, že je docela slušně namidlený. Taky se k nám nikdo nedostane přes ty dvě slzy. Tohle je depth 2, takže já ještě úplně neuteču odtud. A máme spousta klíčů, takže asi není moc... Wow, vás tam bylo ještě teda. Já jsem vůbec v té tmě neviděl. Absolutně trochu.
trojka, to jenom reroluje věci v tomhle pokoji, že jo? Jo. Takže to možná byla... To možná byla chyba, protože tam byly peníze, které mě mohly dostat do obchodu. Ha, teď jsem to parádně zblokoval tou mouchou. Ne, že by to teda bylo přesně to, co jsem měl tak jako v plánu, ale to samozřejmě nikdo nemusí vědět, že jo? Tak. Potřebujeme peníze. Akutně potřebujeme peníze. Ono ne je zase tak akutně, ale rozhodně by se nám hodilo 30 centů. Zkusíme hodit bombu sem. Uvidíme, jestli... není tam chlapec. Není tam chlapec. A to se mi podařilo naštěstí ho zneškodnit ještě předtím, než na nás měl nějaký dopad. A já udělám tohle z toho. No tak, já mám ten klíč. Neboj. A... Tak jo. Darujeme ještě srdíčka tady. Protože chci 30 centů, jak jsem říkal. Ten Belt of Champions vám způsobí to, že... že... Budete mít větší damage, to je jedna věc. A druhá věc je, že... Nepřátelé budou mít větší šanci, že to budou šampioni. Což nám taky přímo nevadí, protože z nich aspoň dostaneme nějaký věci. Já myslím, že damage máme na to dostatečnou, aby jsme se s nima dokázali vypořádat. Tak, dobrý. Two of Diamonds. Já myslím, že to je celkem solidní v této situaci, ne? Souhlasíte se mnou? Ještě abyste se mnou nesouhlasili, protože to je opravdu, opravdu ideální. Z tebe taky dostaneme. A nedostaneme z tebe kartu. Dostaneme z tebe Bob's Rotten Head. No kde teda? Jo, já už vím kde je. Já jsem chtěl ušetřit bombu. A... a otevřít ten Secret Room pomocí Bob's Rotten Head. Ale na to jsem moc líný, abych to udělal. Ale tady jsou další peníze, které určitě budou pro naší... Okay. Pro naší Three of Diamonds velice, velice vhodný. Ty jo. Tak fajn, já jsem spokojený. Dokonce získám víc peněz, než co bych věděl, co s nima dělat. A ty Cursed Skull jsem si vůbec nevšiml teda. Speed up. Proč ne? Dobrá. Tak já teda nevím, kde může být. Tajný pokoj. No nevadí. Použijeme Two of Diamonds. Budeme si moc skoupit všechno tady. To Pandora's Box je jedno použití. A dávám to nějaký věci. Fajn. Já bych radši item nebo modrý srdce. Tolik peněz jsem z toho viděl. Poprvé damage up. Srdíčko. Klíč. A já myslím, že jsme připravení jít se popasovat s maminkou. Ne, tam ten secret room být mimochodem nemůže, jo. To je jasný. Nevím, kde jinde by měl být. Nevím. Asi ho prostě nechám být. Dead kartu. A... Jo, probíhá to celkem dobře. Ze začátku to bylo takový... jako máme double shot, nemáme moc damage, jak to dopadne, nebyl jsem si úplně jistý, použiju ještě jednu bombu zbytečně tady. Tak jen tak, protože jsem nechtěl, aby hlídali tu moji cestu. Respektive jsem se jich bál, že když projdu, tak mě zabijou, proto jsem je zničil. A jdeme na mámu. Tak a jdeme použít Krampusovou hlavu, která nebyla úplně z nejúčinnějších Krampusových hlav, ale... Wow. Vy si to možná neuvědomujete. Ale teďka mi poměrně solidním způsobem zatrnul. Protože jsem si říkal, ježiš ne, já jsem sebral Polaroid. A na co jsem chtěl jít? Sebral jsem negativ, chtěl jsem jít opravdu na jehně. A pak jsem si uvědomil, že všechno je tak, jak má. A že jsem na jehně chtěl jít. A že, jsem měl štěstí, že mě netrefilo teda.
A že jsem měl akorát čistý štěstí v tom, že jsem vzal... No tak... Že jsem vzal Negator, no tak, Ježíši Maria. Já musím jako před něj. To není možný, ne? Jako jak dlouho tady budu čekat na to, až se objeví? Aha. Jsem byl možná moc blízko a on se mě chudák bál. No, tak to se stává. Už musím začít pomalu šetřit klíče. Tak. A proto, i když já vlastně nepotřebuju šetřit. Co? Teď jsem trošku zariskoval, protože jsem naběhnul nejdřív na tamtoho blbýho typana, jenže bylo to kvůli tomu, protože oni vždycky vyskočí na těch nejhorších místech a dostanou vám damage. Já jsem si věřil, že... to stihnu. Tak, teďka přes ty moje slzy nevidím absolutně nic, ale všechno jsem zničil, takže jsem spokojený. Bloody Penny, když seberete ten, když seberete cent, tak máte šanci, že paralysis nechceme, tak máte šanci, že se vedle toho objeví, že se vedle toho objeví červený srdíčko, respektive polovina červeného srdíčka, počkáme, až to zmizí. Vem si jeden cent. Možná jsem moc rychlej. Wow! Vidíte to? Přesně proto tyhle věci absolutně nesnáším. To je tak dementní nepřítel tohle. To je opravdu nejhorší věc v dějinách Isaaca. Protože, jako co s tím mám asi udělat? Nic s tím nemůžu udělat. Ach, mohl jsem použít Krampusovou hlavu. Což, teďka když se nad tím zamyslím, tak jsem pravděpodobně udělat měl. A já jsem tak nějak zapomněl, že ji mám. Growth Hormones je rozhodně fajn. Ještě nás to zrychlí, což už budeme maximálně rychlí. A taky nám to zvýší damage. Což je určitě věc, která chceme. Jo, měl jsem na tamtom pokoji použít Krampusovou hlavu mimochodem. Teď zjistuju, že její nepoužití byla extrémní chyba. Tak, nevím jestli přímo extrémní, ale rozhodně to byla chyba. Ztratil jsem kvůli tomu naprosto zbytečně dvě modrý srdíčka. A... to ještě jde samozřejmě o to, že se nám ta Krampusová hlava nabíjí jednou za dva pokoje. Takže, s tolika klíčema. Proč ne? Nekonečno. Já nemám Krampusovou hlavu nabitou. Ne, teď jsem mu se štěstím unik teda. Tak tenhle je mrtvej. A tenhle bude taky mrtvej, pojď! Tam doběhnem. Yes, tamto je myslím dobrá pilulka. Ale to nevadí teďka, protože se k ní nemůžeme dostat. Lituju toho, že jsem přišel o lítání ve prospěch Krampusovy hlavy. Rozhodně ani trochu ne. A víte co, já si ho vemu. Jako rozhodně nám to v ničem neuškodí, takže si ho aspoň rovnou můžu vzít. Tam k tomu se asi nedostanu, kdybych neměl velký bomby. Teda když nemám velký bomby, ale to nevadí. To není nic zas tak hroznýho. Modrá skála tady nikde není. Takže prostě vybouchneme náhodně. Takových červených srdíček se já vůbec nepotřebuju. No. Nevadí. Tak, podívám se do Secret Roomu. Tak, to jsem byl rád, že tam byl. Protože jsem působil velice... jak to říct, velice sebevědomě, když jsem to řekl. Jako já jsem tušil, že tam bude, protože tam byla taková ta divná mezera. Mezera ve zdi, která by jinak zamezila tomu, že by tam mohl být ten secret room, proto jsem si říkal, jo, tady asi něco bude. Bohužel teda, nás nečeká už žádný deal s ďáblem. Ani nic podobného, takže s tím se můžeme rozloučit a musíme doufat, že se nám podaří zabít jehně tak, jak jsme. Jo, si možná, když tady získám. A víš co? Já udělám tohle z toho. Ha, ha, ha. A máš to. Ještě tady někdo je? Nějaký malý pindě? Ne, nikdo tady není. Do Curse Roomu nepůjdeme, protože by mě to stálo dvě srdíčka. Takže to mě ani nehne. Leda, kdybych tady na tom patře získal tisíc modrých srdcí, tak...
Za těch okolností bych se možná rozhodnul ve prospěch Cursed Room, spíš než proti němu. Nebo, pokud tady bude Secret Room, tak se tam podíváme stejně, to je paráda. To se mi líbí. Když tak tam použiju rovnou Krampusovou hlavu a vemu si tady nabíječku. Co tam je? Pojď a... Ach, jo, co jsem komu udělal? Umři. Možná by bylo rychlejší, kdybych ho zabil normálníma slzama, když se nad tím tak zamýšlím teďka. Ale to nevadí. Je, já jsem si nedošel pro tu baterku, co? Takže to nemůžu použít tady. Ale to taky není zase takový problém. Jak si můžete všimnout, naše damage je celkem solidní i na větší dálku. A to máme Proptosis. Klíčů máme jak hodně věcí. Nějaký přirovnání, jak hrachu. To jsem nepoužil, už ani nepamatuju. Tak, opatrně tady na kluky ušatý. Karta je Justice. Já jsem doufal, že tam konečně přijde jednou modrý srdíčko. A taky, že přišlo. Tak já se podívám rovnou sem. OK. Tak, mám opravdu hodně peněz, který opravdu k ničemu nepotřebuju. Tak uvidíme, jestli nám v budoucnu k něčemu budou. Další klíč, ty už taky pomalu začínám nepotřebovat. Ale modrý srdce je nádherný, ještě tady máme skálu, ve který bude Small Rock, což je super. Ne, jsou tam dvě bomby. To by bylo co, kdyby tam ta Small Rock opravdu byla. No, ale já jsem čekal, že tam nebude. Já jsem to jen tak řekl, kdyby náhodou se poštěstilo. Tak, hop. A hop, protože můžeme. A zahrajeme si asi vás. Sice není přímo proč bych je chtěl hrát, protože klíče jsou fajn, protože jsme dostali celkem do zlatých skal, ale jako přímo nic nepotřebuju. Rozhodně skatovuli by špatný nebylo, ale mouchy nám problémy nedělají s těma našima slzama. Ale jinak to hraju jenom proto, abych se dostal do 69 centů. Tak máme si tady to. A uděláme ještě tohle. A získat tady HP a upgrade by taky nemusel být špatný. A to bych se musel teďka někam vrátit pro to srdíčko. To se mi nechce. Ale byl tam ten. Nebo se mi to zdálo. Já myslím, že tam... Jo, to jsou ty? Aha, to jsou bosové. Já jsem si říkal, jak to, že už nejsou dávno rozdělený. A oni tam byli bosové. Já jsem si toho skoro ani nevšiml. Tak, jdeme na lov. Na lov modrých skal. To je můj nejoblíbenější lov vždycky. A vypadá to, že tady žádná nikde není. A tak to je smutný ten... Pojď! To bylo dobrý. Tak ho zabijte, kucí. Já... půjdu na mámu. Tak. A koukám, že... je dobře zpomalený, což je ideální. Bohužel jsem pořád dostal damage. Angel Room! Tak to je teda něco. A koukám, že se odsaď můžete dostat. Já jsem tak rychle, že to pořádně nemůžu dobře načasovat. Ale dostali jsme z toho aspoň jedno modrý srdíčko. Do katedrály ještě nepůjdeme. Tak, uděláme tady to. Půjdeme dál. Já si myslím, že jako šanci rozhodně máme. Když jako moje uhybání se nepřátelům, který docela trpěl tenhle run, nebude úplně nejhorší. Už jsem tam málem šel, aniž bych mu sem daroval to srdce. Jo, děkuju. Jeden cent. Jeden umolousanej, špinavej, hnusnej cent. To si možná ten cent nezasloužil. Ale proč ne? Třeba z toho dostaneme další cent. Což byl samozřejmě můj cíl, protože jsem si říkal, kéž bych tak teďka měl 73 centů. To bych byl daleko sebevědomější. Wow, ta damage je opravdu dobrá. Musíme stát jako blízko, což u většiny bossů je poměrně problém, ale nedá se nic dělat.
tak já tam daruju ještě nějaký, no dobře, no. Ježiši Maria, tak já se vrátím zpátky. Když jsme tak rychlí, tak to zase tolik nevadí ani. Hop. A hop. Pojď. HP upgrade, HP upgrade. Samozřejmě by bylo celkem fajn udržet se takhle na polovině srdíčka. Protože potom vždycky, když dostaneme damage, tak se díky negatoru spustí Necronomicon efekt na pokoji. Takže to aspoň, když už dostanu damage, tak to aspoň všechny v pokoji zabije. Tak se jim pomstím. Hop, pojď. Ne. Ale ne. Ale ne. Tak, penízky. A já vás prostě vybouchnu, mě to nezajímá. Pretty fly je super. Tohle bych potřeboval dřív, teďka mi to celkem jedno, ale to černý srdíčko je taky nádherný. Takže úspěch na všech frontách poměrně, kromě bombových front, protože nekonečno klíčů by mi na tohle celý patro bylo i tak k ničemu, protože jich mám 15 a já nezapomenu, že chci jít sem. A nezapomenu taky samozřejmě použít tu Pretty Fly. Jo, to už jsem použil vlastně, takže teďka máme v podstatě Halo of Flies. Což je fajn. Já jsem si pro ní chvíli nebyl jistý, jestli... A pojď, dostaneme se přesně na maximum. Přesně na maximum. Tak a... Fuck. Dobrý. Hop. Yes. A range up! Fajn! Tak, další tady to, což já taky vybouchnu, je 25% šance, že z tohoto srdíčko dostanete. Neříkejte mi, že se to nevyplatí, tohle byl zvláštní pokoj. Tohle taky, tyjo, nějaký jednoduchý pokoje tady jsou, co se sakra děje s tím šolem? Kde jsou všechny těžké věci? Trap. Co to kecám? Tohle patro je tak těžký, já mám Curse of the Maze. Tohle patro je tak těžký, doufám, že na mě nenabalej těžší věci ještě, protože to bych nemusel zvládnout. Steam sail nepotřebujem, ale vemem. To frkený pohrady. Já jsem věděl, že když jsem tak rychlý, tak to nedokážu pořádně na to. Načasovat. A HP upgrade? Proč ne? Sice... Jej, takže jsme tím v podstatě to srdíčko nestratili, dalo by se říct, protože bychom o něj kvůli tomu HP upgradeu stejně přišli. Já jsem se možná lehce unáhlil, když jsem je všechny vybouchnul naraz, ale to se nedá nic dělat. Magicians jsou naváděný stroj na pokoj. Co je tady? Hop. Tak, zničíme tady ty. Dostaneme z nich i modrý srdce. Takže to je dobrý. A co jsou dva monstrové? Jo. Dva monstrové. Já se občas, jak jsem malej, vůbec přes ty slzy nevidím. A dělá mi problém se v tom pokoji orientovat. Další. Tak to si ještě nevemu. Protože ho zatím nepotřebuju. Tak, Empress karta, ta bude daleko lepší. Takže si necháme tu. Já tady použiju další bombu. Protože mám 16 klíčů, asi se sem podívat. Já jsem tam sebral to černý srdce, co? Nevadí. Chvilku jsem si myslel, že tyhle vybuchujou a bál jsem se na nich střílet. Jsme dostali zase ty klíče zpátky. A já jsem sem nechtěl jít. Já vám hned vysvětlím proč. Protože jsem chtěl nejdřív... proč ne? Něco se reroll, ne? Ale já přesně nevím co, myslím, že možná nějaký věci napatře se rerollnou. Jej! My můžeme lítat! Jo, fuck. Hlavně, že to tady křičím. Jak můžeme lítat? Tak, to je dobrý. No, dobrá. Tak to asi šlo udělat líp, nebo bez použití Krampusovy hlavy. Já jsem tak nějak jako chtěl trefit všechny raz, což se mi velice,
evidentně nepovedlo. Já jsem spokojený. A Store Credited Trinket, který vám dovolí získat v obchodě jednu věc zadarmo. Což samozřejmě nám je úplně totálně k ničemu. Tady to jsem otevřít nechtěl. Krampusovou hlavu nabitou máme. Tak jo, jdeme na něj, na chlapce. Nevím přesně, v jaký fázi je nejlepší použít Krampusovou hlavu, ale myslím si, že v týdle, no, i když dobrá, tak evidentně ani jedný. Tak, noha. Je, já jsem dostal damage, já jsem doufal, že bude dostatečně, že budu dostatečně daleko. Nevadí, pořád tam máme ještě jedno modlý srdíčko, takže to není úplně nejhorší. Tady se mi někde skrývá bomba. Tady je. Já jsem ji viděl na tom, na minimapě, ale už jsem ji neviděl v tomhle pokoji. Jo, vlastně je to stejně jedno, když jsme ztratili život, protože v dalším patře život díky tomu našemu bílému srdíčku dostaneme. A proto se s tím nemusím lámat hlavu. Tak. Pojď. Tak tohle si myslím, že by, já nechci jako předcházet ničemu, ale mohlo by to jako dopadnout úspěšně. Modrý srdíčka, pavouci. Modrý srdíčka jsou dobrý samozřejmě. To mi nevadí. Takže předpokládám, že na tomhle patře damage dostanu. A jako radši bych viděl nějaký gapy item. Bohužel to bylo asi nemožný. Sakra. Ne. Dobrá. To dopadlo dobře. Jo, to bylo taky fajn. Velký bomby plus 5 dalších bomb. Dobrá věc proti každému bossovi. Ne, já nechci dostat tím brimstonem. Já nevím. Dobrý. Další modrý srdce. To máme z toho Faith Upu. Tady dostaneme mimochodem další modrý srdce, jo? Pokud by to nikdo nevěděl. Škoda, že není nějaký item. Jako... Balls of Steel. Ta hra se zbláznila v tom posledním patře. Já myslím, že na bose budeme celkem s jistotou s plnýma životama. To myslím, že se nemusím bát. Tiny Planet? Ne. Sproptosis? Je to nejhorší kombinace na světě a prohrálo by nám to celý run, takže já jsem sice vždycky fanda vzít si Tiny Planet skoro za většiny situací, ale tentokrát opravdu ne teda, wow, to byl pořádný brimstone nějak teda, já už bych potřeboval jednoho z nich zabít, ale já jsem tak nějak divně pracoval na obou z nich a dostal jsem spousta damage. Ale to nevadí, na patře se válí spousta srdcí, takže myslím si, že to nemusím nějak hrotit, ale bylo taky celkem fajn. Wheel of Fortune, pojď, zahraj to, vyhraj na tom, polož tam bombu. To vybouchlo dřív, už já jsem tam stihl položit bombu. Charm Tears, taky dobrý, myslím si, že jestli úplně fungujou na toho, na jak se tomu nadává. Já vlastně na něj pravděpodobně můžu střílet, protože s naší frekvencí střílení se z pushpin mu dá damage tolikrát, že ho prostě zabijem. Vidíte, pushpin není vůbec špatná věc? Jako ani trochu špatná věc, ale... Ne, nedostal jsem damage. Fajn, musím tohle víc používat. Já vím, že v předešlém pokoji to opravdu nebylo potřeba. Tady to pravděpodobně taky nebylo potřeba. Mungarza! Headless Baby, fajn. Balls of Steel, fajn. Klíč, fajn. Víte, co použiju? Ažiš, to je velká bomba. Tak. Použijem to ještě i tady, kdybychom náhodou dostali Balls of Steel. Empress kartu chci. Tak, Haunt. By neměl být problematický, i když nemáme na... Dobrá. Já jsem ho chtěl zabít bombou, ale evidentně
mi to nebylo souzeno. Ještě jeden. No, on jezdí jen tak jako divně. Fajn. Něco tam spadlo? Já jsem to slyšel? Ne? Zdalo se mi to? OK. OK, OK. Asi bych si měl nechat samozřejmě... dostal jsem damage. Já nevím, na kterým jsem pracoval. Sakra. Evidentně na tomhle. OK, tak to byla moje chyba. Já jsem si přes ty své slzy prostě vůbec... neviděl. No, stejně si myslím, že pořád budeme mít plný životy. Toho bych se nebál. Petrified poop, ne. Tak, jdeme pozbírat všechny ty modré srdce, které se tady na tom patře válej. Jsou tři tady v tom pokoji a pak ještě jsou tam dvě další. Takže jo. Plný životy jsou na světě. Nebo jako skoro plný život. Tam ta půlka nám chybí, ale ta půlka nám chybí schválně. Aby když dostaneme ten poslední kus damage předtím než bychom umřeli, tak aby to ještě spustilo Necronomicon efekt. Víte co? Já si ještě zahraju tady s osudem a zkusím... No tak, kde jste průstřelný slzy? Zkusím získat nějaký truhlice? Nebo nějakou amnézii? No nechci. To můžu zvládnout sám, když narazím do zdi takhle. Rychle jsem na to dostatečně. Poslední pokoj. Oh, fuck. To jsem si možná lehce naběh. Tak, naštěstí jeden z nich umřel. A druhý si myslím, že umře taky poměrně rychle. A dostaneme 5 bomb navíc. Tak. To jsem si celkem jistý, že tolik jich potřebovat boss fightu nebudu. Ha, tak jdeme na to. Jdeme se podívat na zoubek jehněti. Hodíme mu tam i bombu. Protože... Wow, jak jsem se tomu vyhnul. Já jsem se úplně zapomněl tomuhle vyhýbat. Nějak, jo. Já si myslím, že jsme celkem v pohodě. Protože máme i tu orbitální ochranu. Tak to na nás pořádně... bez karta. To jsem chtěl udělat. Tak. Neříkejte mi, že nestratím ani život. Já jsem vážně nestratil ani život. Tak to byl jeden. Docela úspěch, ne? Já si myslím, že je docela úspěch. Jsem s ním spokojený. Takže už nám za Eden chybí jenom boss rush mod, který bude trošku obtížnější udělat a snad se nám to povede. Nicméně nezapomeňte dát videu like. Samozřejmě jako obvykle, pokud se vám líbilo, i když like normálně nedáváte. Omlouvám se za svou lehkou unavenost, ale s tím se nedá nic dělat. Tak mi dejte odběr, pouze jste vidět víc videí ode mě. Já vám děkuji, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.